San Francisco se staly živým důkazem toho, jak vypadá budoucnost autodopravy, jenže nové nehody image samořízených aut poškozují. Tyto záběry z loňského prosince ukazují robotaxi, které srazilo ženu na ulici. Skončila s vážnými zraněními v nemocnici. I přes rostoucí kontroverzi chtějí v Texasu ještě letos zavést kamiony bez řidičů, a to na trase mezi Dallasem a Houstonem. A minulý měsíc spustila provoz autopůjčovna elektromobilu v Las Vegas. Vozy nejsou autonomní, ale řízené na dálku teleřidičem pomocí německé technologie. Největší testovací centrum pro bezpečnost samořízených aut v celých Spojených státech leží tady na Floridě. Nabízí například simulaci jízdy kolem výškových budov, parkování v garážích, a to za různého počasí. Polygon leží jen kousek od města Orlando. Zkouší se na něm autonomní vozy pro taxislužbu nebo hromadnou dopravu. Když loni v Orlandu spustili pilotní projekt autonomní kyvadlové dopravy, hned dva dny na to došlo k nehodě. Město pak testování v ulicích v tichosti přerušilo. Šéfka Polygonu obavy chápe. The early adopters, there are those that are more comfortable with it, and there are those that it takes a little bit more time. They want to see a little bit more of it over time and have that proof of concept. Ministerstvo dopravy v Praze letos dokončuje návrh legislativy, která má připravit Čechy na provoz autonomních vozů. Řeší proto podle ministra stejné otázky jako Američané. Kdo ponese odpovědnost za případnou nehodu, pokud ve vozidle už nebude řidič? Jakým způsobem vypořádat celou řadu vážných etických otázek, a je jasné, že technologie je tady dál, než jsou právní podmínky. Česko chce ale podle ministra dopravy držet technologický krok s Amerikou. Vidí zájem domácích firem. Pokud projde příští rok nový zákon, mohla by se tak na českých silnicích objevit i první autonomní auta. Bohumil Vostal, Česká televize, Florida.